A tady pořád vidím, jak se mi štěpí ten škrábanec tady. To je to, o čem jsem mluvil. To je ta definice rozeznání toho světla. Pak jsou poškození, které jsou nevratné, a to jsou všechny poškození, které jsou na bázi kyselých věcí. Přátelé, ahoj a dobrý den. Já vás vítám u dalšího videa, který bude o Swisr Workshopu. Mnoho z vás řekne, Jirko, to už tady bylo. Já vím, ale my máme druhý v pořadí. Je rok 2025 a my čekáme nájezd 11 až 12 lidí na Swisr Workshop. Takhle to tady máme připraveno a já už jdu vítat první hosty. Swisr Workshop je pro všechny, co chtějí pochopit leštění do hloubky, a to doslova. 60% času makáš rukama, testuješ, zkoušíš, ale 40% se věnujeme tomu, co jiní často přeskočí, struktuře laku, dopadu světla a tomu, jak na lak působí čas i jeho okolí. Ukážeme ti, jak číst tlak, jak si vybrat správný kotouč, pastu i ten stroj a hlavně odejdeš s hlavou i rukama plnýma jistoty. Pokud po tomhle druhý krok, abys odstranil to, co způsobí toto, tak můžeš skočit rovnou sem. Není navázaný toto, pak toto, pak toto, pak toto vůbec. Jo? Takhle to vůbec nefunguje. My jsme pokročili do druhé části, víceméně do závěrečných 20% kurzu. Každopádně, my už máme za sebou teorii veškerou ohledně Swissru a teďka se půjdeme k praxi, kde si ukážeme to broušení a leštění toho samotného laku s produkty Swissr. Do té větší plochy si rovnou namočím i tohle z toho, snažím se podívat, jestli tam není nějaký vinec. Když tam je, tak je celkem malér. Swisr Workshop ti dá víc než jen vědomosti a skills. Poznáš lidi z oboru, navážeš kontakty a načerpáš know-how přímo od profesionálů. Domů si odneseš certifikát Swisr, dárky a hlavně výraznou slevu na celý sortiment produktů. Tohle není obyčejný kurz, je to oficiální Swisr Workshop, který ti otevře dveře do světa precizního leštění. Celý kurz, respektive workshop, je za náma. Já jsem vděčný, že tito chlapi za náma přijeli z celé republiky. Z celé republiky zajeli za náma do Brna proto, aby se posilnili ve znalostech a dokázali vyleštit lépe buď svoje auto, a nebo auto například souseda. Od broušení laku přes leštění až po závěrečné ochrany. I o tom byl workshop, druhý workshop roku 2025 se značkou Swisr. Měj se parádně a těším se u dalšího videa. Ahoj a nashledanou.